Já vás zdravím. V dnešním videu vám ukážu nůž, který mi vyrobil Tomáš Bézer alias Tom. Vyráběl i pouzdro, takže začneme asi u toho pouzdra, který je dle mého názoru dokonalý, jednoduchý a nůž tam perfektně drží i vzhůru nohama, nevypadne, nepotřebuje žádný trapný jištění. Je to udělám přesně na tuhletu kudlu, že jo? Takže to tam krásně zacvakne. Cvak. A je tam. Paráda. Nůž D2, Wenge na ručce. Jednoduchý, elegantní, takový soudkovitý tvar. Perfektně sedí v ruce. Lidi, kteří to bez záštity neumí, tak pro ty tahle ta kudla nebude, ale jinak je to super. Líbí se mi i zúžení tady vepředu. Tomas nejenom že nože vyrábí, ale hodně je používá. Takže ví, o co jde a ví, jak udělat tu ručku, aby prostě sedla. Je to super. Fakt jako jsem byl překvapený. Jednoduchý tvar a dokonale to sedí. Vidíte, to prohnutí, zúžení. Krásně to prostě sedne do ruky. Pecka. Skandivý brus do nuly. Ostří ta D2 drží dobře. A potom doma jenom obtáhnu na kameni. Mám ten nůž asi 2 měsíce. Dělal jsem s tím lecos, protože je poslední dobou můj hodně oblíbený a já jsem spokojen, tohle je fakt kudla perfektní. Že se nebojí masa, to je jasný, ale prostě v čem to vyniká, nebo v čem vyniká tenhle ten skandivý brus, je dřevo, to je prostě dokonalost. Teď není úplně top, chtěl bych ještě vzít na šutru, ale i tak. Je to pecka. Když zaberu trochu víc, tak tu šponu dokáže vzít perfektní. Přes léta jenom chroupe prostě to dřevo. Nádhera. Zpracování jak materiálu, tak tepelné zpracování dokonalý. To se musí nechat. Nějaký čas se tím výrobou nožů zabývá a tohle to je nějaký, já nevím, 15. výrobek a musím říct, že už je to na hodně vysoký úrovni. Dokonce si tu ocel i sám kalí a ten výsledek je perfektní. Já jsem spokojený. Děkuju Tome, výborná kudla. Nádherně jde do dřeva. Že se nebojí tvrdý práce, je jasný. Ale aby se neřeklo, tady nějaký to polínečko. Teď nemám nic většího. Mám tady nějaký doubek. Nebojí se to žádný práce. Příjemná, sympatická kudlička. Nádhera. Nemám co bych dodal, protože ta ručka je udělaná tak, že nikde nepřekáží. Naopak se zdá, když to člověk obejme, že prostě v té ruce sedí perfektně a že tam nic nepřebejvá ani nic nechybí. Vyvážení perfektní a rozměry takový buškrevťácký ideální. Nůž velice dobře ovladatelný. Fakt jsem spokojen. Pouzdro luxus, zpracování. Den ode dne, kudla od kudly, lepší a lepší. Pecka.